feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Vole, tak to bylo hodně nebezpečný. Poslouchej i ty Furgalov Radio. Frekvence a online stránky k poslechu najdeš v popisku videa. Linky nemáme, to je rovně. No mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each new what they do. To bylo prudké. Velké auto má Mercedes, si to může dovolit. No a dlouho nic nebylo. Jsi říkal, že nějaký Kristo mohl. Takže jsi retardní v tom normálně. Oni se bojí takých malých těch těch. Tady jsi retardní. To bylo to zostavo, ty no, úplně. Jsou to jako policajti, co je? Hej! To nebylo zastavení, vole. Jsou policajti, kámo. Nemáš zrcátko. Stejný bojte. Ty vole, taky dobrý česká pošta. Není místo, tak to narůstá. Taky nemůžu zastavení, kámo, ty vole. Lidi neumí zastavit, že oni. Lidi neumí, že ani zastavit, vlastně. Dobrý, se té stopky bojí, ty vole? Se bojíte zastavit? Já, ale mi nešají, ty na závěr tady mám pro vás takovou nabídku. Taky zažíváte podobné věci co já, máte taky svoji dashcam, ale nemáte ji kde dát na YouTube? Pokud chcete, tak mi klidně můžete poslat na e-mail nějaké záběry a já už to potom dám do svého videa. Budete tudíž součástí mojí ostravské dashcam. To je všechno, děkuji moc, dejte like, odběr, koment, čau.